5 nejlepších sportovních aut do 500 000. Na 5. místě se umístil Porsche Boxster 986, nejlevnější vstup do světa Porsche. Mid-engine, zadní pohon, manuál a střecha dolů. Čistý Porsche zážitek bez kompromisů. Jen si pečlivě prověř historii. Motor M96 vyžaduje svou pozornost. Na 4. místě se umístil Nissan 350Z, japonský sporták s americkou duší. V6 motor s přirozeným sáním, zadní pohon, zvuk, který slyší celá ulice a komunita kolem 350Z je obrovská. Díly, srazy, tuning bez hranic. Na 3. místě Mercedes E55 AMG V211, 476 koní, Supercharge V8, 4 dveře, vypadá jako normální E-klasa a šéf na dálnici i ve městě. Sleeper legenda za cenu, která tě překvapí. Servis AMG ale není zadarmo, počítej s tím. Nezapomeň mě sledovat i na Instagramu Honza v autech, kde přidávám spoustu dalšího obsahu. Na 2. místě Audi S4 B6, 340 koní, quattropohon, atmosférická V8 auto, které zvládne vše. Rodinu, okruh i zimu. Jeden z nejlepších zvuků, co Audi kdy vyrobilo. A na 1. místě BMW M3 E92. Poslední M3 s přirozenou V8, 309 koní, ikonický zvuk a kupem nikdy nešlápneš vedle. Za tyhle peníze nejlepší auto. Ulož si to, ať nezapomeneš.